Carpe diem. Latinsky znamená užij dne. Taky se dá říct, že užij dne se latinsky řekne carpe diem. Jo, to klidně taky. Konec blíží se, mi děkujem, jestli se vám tenhle díl líbil. Ještě chtěl bych vám říct jednu věc, na to zvládu nejsem břídil. Na mysli měj, že každý den je úžasný a musíš jen užívat každý den, jak nejlíp umíš sám. A není třeba stavět rád uhlaskou, však každý den si užívej, jak jde, léto přijde. Tak dělejte všechno, co půjde, každý nápad dobrý může být. Není obyčejný dnů, každý si chtějte užít. To bylo opravdu dobré, ale ještě se to dá zlepšit. Dámy a pánové, světoznámý choreograf Kenny Ortega. Díky, Phineasi. Dobře, poslouchejte. Na poslední refrén hleďte všichni napřímit paži. Takhle, vidíte? Neohýbat lokti. Tak, dejte za sebe všechno. 5, 6, 7, 8. A není třeba stavět dráhu horskou, však každý den si užívej, jak jde, léto přijde. Tak dělejte všechno, co půjde, každý nápad dobrý může být. Není obyčejných dnů, každý si chtějte užít. Není obyčejných dnů, každý si chtějte užít. Není obyčejných dnů, každý si chtějte užít.